Pěkný večer. Vítám vás na dnešní akci Atmosféry k Mezinárodnímu týdnu manželství. Jsem ráda, že jste si udělali čas a přišli jste, a zdravím i ty z vás, kteří se díváte online. Mezinárodní týden manželství je aktivita, která vznikla v roce 1997 ve Velké Británii na podporu manželství a postupně se rozšířila do celého západního světa. V této aktivitě se v průběhu let připojují různé církve, organizace a skupiny. V rámci jednoho týdne probíhají přednášky na podporu manželských a partnerských vztahů. I my se k této aktivitě připojujeme, protože mít fungující vztahy je fajn a věříme, že je to Boží záměr. Jedním z témat letošního roku je láska a úcta v manželství. A naším hostem je Milena Mikulková, která se věnuje vztahovému a rozvojovému vzdělávání. Rozhovorem s ní nás provede Sváťa Kouřil. Dobrý den, já vás tady vítám, děkuju Markétě za přivítání a moc tady vítám mezi náma Milenu Mikulkovou. Zdravím. Já na přednášky Mileny už chodím několik let, vždycky jsem seděl v publiku, dneska se mi splnil ten sen, že tady s ní sedím v křesle a můžu si s ní povídat a klát si otázky. Tu možnost budete mít i vy, naši diváci, můžete přes Slido, odkaz uvidíte na obrazovce, nám otázky dávat a postupně se k ním také dostaneme. Milena je vlastně předsedkyně spolku Espediente, je lektorka, mediátorka, spisovatelka, napsala už 4 knížky. Mileno, jak se člověk dostane k takovéto profesi, k tomu, že dělá prostě tuhle tu činnost jako ty? Ta cesta byla docela zajímavá, se přiznám, protože moje původní profese je lékárenský laborant. A to nejdůležitější, co jsem tam vnímala, byl kontakt s lidma, kontakt, musím říct, i trošičku s tajemstvím, což mě hodně lákalo v době, kdy jsem teda ještě studovala. Pak jsem měla dlouhou etapu mateřství a péče o děti a asi jsem si splnila takový svůj dívčí sen věnovat se lidem, kteří hledají pomoc. Mm-hmm. No já osobně jsem se dostal k tomuhle tématu, protože jsem moji rodiče se rozvedli, takže já sám v životě jsem hledal tu správnou cestu a správné vzory. Takže tímto způsobem jsem se dostal i na tvoje přednášky a k tým knížkám. My je tady máme dneska sebou. Napsal si knížku vlastně Hlavu vzhůru rodiče, Hlavu vzhůru chlapy nebo chlapci, Hlavu mírně vzhůru ženy a Hlavu vzhůru po rozvodu. Můžeš nám k těm knížkám něco říct? Je to právě v souvislosti s Národním týdnem manželství, protože v roce 2015 jsem v rámci tiskové konference měla příspěvek na Ministerstvo práce a sociálních věcí a po skončení toho příspěvku jsem byla v rozhovoru v radiožurnálu u paní Lucie Výborné a večer mi volala paní šéfredaktorka z nakladatelství Grada Publishing, jestli nechci napsat knihu. Já sama bych v životě tuhletu cestu asi nenašla, takže moje spisovatelská dráha plus nějaké veřejné působení je hodně spojené právě s Národním týdnem manželství. A když bych se měla vyjádřit k těm knihám a vůbec k tomu titulu, já jsem si dala takové pracovní moto Dodávej naději. A ona se vlastně promítá ve všech těch titulech. Mm-hmm. Myslím si, že naděje je hodně důležitá. Už v Biblii je psaný, že ty nejdůležitější věci jsou láska, víra a naděje. A mě se tyhle ty tři ingredience strašně moc dotýkají a myslím si, že to jsou takové klíčové věci ve vztahu a ta naděje jako patří těm důležitým. Mně se líbí, že ty knížky, nejenom, že tam člověk si může celý ten vlastně to téma si pročíst, ale že vlastně k ní máš udělané i vlastně takovéto karty, které si pamatuju ten příběh, tak to vlastně nějakým způsobem vyprovokoval tvůj manžel. Ano, ano. Já jsem taky jednoduchý chlap a mám rád ty jednoduché věci, takže ty kartičky miluju a vracím se k ním a procházím si je, pročítám si tam ty nejdůležitější pasáže. Někdy jako chlap si říkám, že tohle to mi stačí, jako ta dřeň, to nejdůležitější, takhle sepsaný. Je to tak jenom u mě, nebo to tak mají jako všichni chlapi, že se tak tomu jako tíhnou? Já teda
já si mužů hodně vážím, jo? Takže nechci to úplně dávat takhle, že to je výhradně směřované k mužům. Já jsem sběratelka citátů a vnímám tak, jak třeba karikatura nebo citáty jsou takovou esenci toho nejdůležitějšího, tak jsem si říkala, že ne vždycky je prostor pro to číst, buď nejsme mentálně nastaveni nebo časově nemáme prostor. A já třeba jsem velkým příznivcem toho, jako hloubat. Jo? Když si vezmu jedno téma, jednu větu, tak třeba nad tím přemýšlím týdny. Mm-hmm. A to byla taková inspirace, aby ta jedna věta na týden, protože těch karet je tam 52 v každém tom balíčku, aby to bylo nějakým tématem, kterým se chci zabývat do hloubky. Aplikace na moji vlastní situaci, jak to prostě mám já v tomto kontextu. Mm-hmm. Když jsme načukli tu rozdílnost mezi muži a ženami, jak je to vůbec s láskou a úctou ve vztahu v těch rozdílných potřebách? Je to tak, jako že lásku a úctu potřebujeme jak muži, tak ženy stejně, nebo je tam nějaká různá potřeba? Já možná začnu ještě úplně z jiného konce, mm-hmm. protože vnímám, že vztahy jsou primárně založené na úctě. Mm-hmm. Když se vytratí sympatie, když se vytratí láska, když dochází k nějakým kolizím, to bazální, co by mělo zůstat, tak je úcta a respekt k tomu druhému, ale i k sobě. Mm-hmm. A pokud je vztah založený na citech, na okouzlení, ale chybí tam ta úcta, tak je daleko snazší sklouznout do toho odvrhnutí, do pohrdání. A v tomto kontextu si myslím, že pohrdání je pro muže zabiják. Já když se setkávám právě v té svojí praxi, kdy se věnuji zejména rodinám a párům v rozvodu nebo v rozchodu, když je to nenávist, dá se to snést. Když je to pohrdání, tak z toho většinou není cesta zpátky. Mm-hmm. Něco mi to připomíná. Jak tomu ale předejít, když se člověk jako už dostane do tohle situace, kde tam ta úcta chybí, kde tam není, tak už je to asi hodně špatné. Pojďme tomu trošku jako se podívat jako dopředu a předejít tomu, jak zařídit to, aby k tomu nedošlo, aby tam ta úcta vzájemná byla. Většinou se říká takové možná klišé, které má hlubokou pravdu, a to je, že úctě se učíme v tom primárním prostředí, což je rodina. Mm-hmm. Kde dostáváme odpověď na tři základní otázky. Kdo jsem, jací jsou druzí a jaký je svět. A tím, jak se k nám rodiče chovají, jak se chovají mezi sebou, nám prostě dává odpověď na to, co vlastně nás do života, do čeho jsme vybaveni. Jestli jsem tady správně, já jako jedinec. Jestli ti druzí jsou předvídatelní, jsou v podstatě dobří. A jestliže svět má nějaký řád, a znamená to pro mě bezpečí. A i vztahy mezi partnery souvisí s tím, jestli my jako děti vnímáme, že mezi mámou a tátou funguje tady tenhle ten primární aspekt mm-hmm. té úcty. Tam se vlastně učíme hodnotě člověka. A jestli se ptáš na tu prevenci, já jsem pedagog, sociální pedagog, a já vnímám, že v mnoha věcech se chceme učit, když nám jde o hodně. A když je tam ta neúcta, tak většinou dosedá na nějakou matrici, kterou si neseme z toho většinou z raného dětství. A ty poškozující vztahy, ať už jsou to partnerské, nebo rodičovské, nebo pracovní, tak prostě nám jenom zesílí to, co tam v sobě už nosíme. A já jsem možná v některé z těch knížek napsala jeden citát. Projevy úcty těm uvěříme teprve tehdy, když dosednou na naši vlastní hladinu sebeúcty. Mm-hmm. Možná to znáš, že když ti lidi říkají, jsi skvělý, prostě fakt borec, a ty tam o sobě pochybuješ, tak je to strašně takové bachrlaté, prostě mm-hmm. můžu tomu věřit, je to pravda, nebo něco po mně chtějí, prostě je to tam hodně propojené. A toto se učíme v rodině. Mm-hmm. To znamená, že my jako rodiče potřebujeme nastavit vlastně správnou atmosféru vlastně v té rodině a správný vzor té lásky a úcty, aby vlastně se na to mohli stavět potom, aby na to mohli stavět naše děti. Já myslím, že to je základ, protože děti mají přirozenou potřebu vidět rodiče spokojené. Mm-hmm. A když se o ten vztah starají rodiče,
Děti mají prostě dovolenou. Když vidí, že to nefunguje, to popsané i v teorii mezer v rolích Alberta Pesa, který říká, že děti mají přirozenou tendenci se vmezeřit do míst, kde rodiče nějakým způsobem jsou zraněni nebo selhávají. Takže kdyby mezi partnery to nefungovalo, tak dítě hledá prostě, jak mám obšťastnit, jak mám přivést ke spokojenosti mámu nebo tátu. A ztrácí to svoje dětství. A to je pro mě takový trošičku možná varovný prst. A k tomu slouží vlastně i celý týden manželství. Prostě starejte se o ten svůj vztah. Když to nebudete dělat vy, budou to dělat vaše děti na úkor svého dětství. Mm-hmm. No a tak jakým způsobem to teda co nejlíp dělat, aby jsme se o ten vztah starali? Já myslím, že existuje takový pojem vztahová údržba. Mm-hmm. Je to terminus technicus, který se používá a má takové tři úrovně. Ta první je prostě rutinní, možná tomu nedáváme žádný význam, ale když se setkáme s naším protějškem, je výborné ho oslovit s oslovením, které má rád. Úsměv je něco kouzelného, obětí je něco kouzelného, pozdrav, to jsou prostě banality, kterým nepřikládáme význam, ale tím v tou každodenností se prohlubuje to naše propojení, takové to přilnutí, attachment, že se prostě dostáváme k tomu druhému pod kůži. Rozhodně tam patří humor, prostě myslím si, že jako lidé máme neobvyklou dovednost být vztahovační. A že jsou věci, které nás dostávají do úzkých a jsou to jenom možná nějaké zbytečky toho, kdy jsme si nevyjasnili nějaké věci, které nás zraňují. Oni narostou do obrovských problémů prostě. Uh-huh. Pak je druhá úroveň vztahové údržby. Já tomu říkám taková jako bezpečnostní, když víme, že něco se děje mezi náma, třeba nějaký konflikt, nějaký nesoulad a potřebujeme na tom záměrně nějak zamakat. Prostě buď se omluvit, nebo vyjasnit, nebo hledat vůbec společnou cestu. A třeba tohle to je otázka mediace, jako mediátorka. Pomáhám lidem najít společný zájem, aby mohli ustoupit z těch pozic, kdy říkají já, to je moje rozhodnutí. Mm-hmm. A zjistili, za čím vlastně jdou. A ta třetí je prostě havarijní údržba, když už věci a vztahy krachují, tak jak to zasahovat, aby to mělo co nejmenší negativní dopad. Mm-hmm. Jak poznám, v jakém ale stádiu jsem? Jako často, když je člověk v té situaci, tak vlastně si to tak nějak jako neuvědomuje. To je, jak když člověk hodí žábu do vařící vody, ona vyskočí, ale když ji budeme vařit postupně ze studen do teple, tak najednou ta žába, ani si to uvědomí, tak je uvařená. Jak to prostě, jak si udělat tu sebereflexi a jako uvědomit si, že jako to potřebuji? Teď běží světem takové celé hnutí mindfulness, prostě všímavost. A jestliže máme Národní týden manželství s tématem ztráty a nálezy, tak ztráty souvisí s tím, že si nevšimnu. Že ta moje pozornost je zaměřená někam jinam a ztrácím, aniž bych tomu dával důležitost a potom najednou prozru, wow, něco bylo a už není. A ve většině případů teda s klienty třeba pracuju na analýze výčitek. To je neuvěřitelně dobrá technika v tom směru, že když vám někdo něco vyčítá, tak vlastně mluví o své potřebě. Když se spokojíme s tou výčitkou a vztahovačně ji vezmeme, tak nás to vzdálí. Když ji zanalyzujeme, co tou výčitkou mi chceš říct, a mám ten překladový slovník, tak se vlastně dopátrám k té potřebě. Banální příklad. Máš chodit z práce okolo 5. hodiny a přijdeš o 9:30 večer a dostaneš informaci, víš co, zůstaň tam, kde jsi byl, jo? Co ti říká v té výčitce ten tvůj protějšek? Něco je důležitější než já. Uh-huh. Něčemu si ochoten věnovat více času než mě, chybíš mi a odcizujeme se. A ta analýza výčitek prostě vede tady k tomuto jádru. Uh-huh. Co tím, co mi vyčítáš, chceš říct? Takže být citlivý na ty signály, který ten protišek protišek mi vysílá. Všímavost. Všímavost. Uh-huh. Naťukli jsme na začátku úctu, jak je strašně důležitá. Uh-huh. Ta druhá taková jako ingredience, která si myslím, že je jako důležitá, souvisí s tou úctou. Úcta tak je láska. Někdy se mluví o tom, že chlapi víc potřebují úctu a ženy potřebují víc lásku. Jak to vnímáš ty s tou láskou? Já to mám asi u sebe pojmenované tak, že potřebujeme obojí,
ale možná v jiných projevech. Jestliže žena funguje na principu dvou otázek, žena potřebuje cítit a vědět, že je milovaná a potřebuje někoho milovat a projevuje to prostě ve všech svých aspektech té činnosti, projevů, může hodně háklivý na projevy obdivu. A to je třeba projev té úcty, vážím si tě za to, kým jsi, co pro nás děláš, a zase najít pravou míru, tady v tomhle tom já třeba zase mám potřebu uvést příklad, když dochází k takovému rozhodnutí, jako měli jsme to mezi sebou těžké a obnovujeme ten vztah, když se muž hodně snaží a přešvihne prostě tu míru, paradoxně s ním žena začne pohrdat, protože cítí, že je silnější než on. Je to srozumitelné? Ta žena, že cítí, že... Žena cítí, že když se muž hodně snaží, že vlastně se plazí, aby získal nějakou přízeň a sympatii, tak paradoxně žena tady tímhletím až tak úplně jako není nadšená. Takže potom čím víc ten muž se snaží, tím vlastně to horší. Jo, je to prostě takový nátlakový životní styl, který mluví možná v rámci pěti způsobů lásky. Je to, dělám to, abys mě milovala. A prostě tam, když se zeptá, co ještě mám dělat, a dostane odpověď, už raději nic. Tak je to zážitost právě toho, že neunesl tu správnou míru, že to přešvihl, překročil. Někdy to bývá i obráceně, ale když je to ze strany muže, mám teda tu zkušenost, nemám to potvrzené žádným výzkumem, tak už jen to paradoxně přináší tady ten despekt. A jak najít tu správnou úroveň, když se ten muž do téhle situace dostane? Jako na férovku. No. Když cítí muž, že se hrbí, že dělá všechno pro to a prostě už ztrácí svoji důstojnost, tak to je ten nejzazší okamžik. Takže vlastně je to, zase se vracíme k té úctě. Sebeúctě. Úctu dávám, ale musím ji dávat nejdřív sobě především. A pak druhým. A podobně je to s tou láskou, mám milovat ostatní tak, jako miluji sám sebe, tak vlastně ono to asi s tou úctou jde tak jako ruku v ruce. To jde ruku v ruce a to nejhorší, co já vnímám v rámci vztahu, je právě ten podmiňovací způsob. Dělám to pro tebe, abych dostal. Jo, taková ta kalkulace. Protože jestli mluvíme o lásce a ne zamilovanosti, v tom je obrovský rozdíl, láska prostě si nenárokuje. Jsem tady, protože jsi pro mě vzácný, jsi pro mě důležitý a já ti to chci nějak projevovat a chci se ti prostě otevřít. A já jsem v minulém týdnu měla klientku, která říkala, od níž odchází teda partner, a říkala, já ho znám úplně nejlíp z celého světa, já znám jeho nahaté já. Tento výraz se mi strašně líbil, prostě je to i součást toho párového přilnutí, toho attachmentu, který vzniká mezi lidmi, kteří si řeknou, jo, budeš jedním z těch 7 miliard lidí vedle mě. Ty jsi ten, který vidí mě v tom mém nahatém já. My se vlastně odkrýváme tomu druhému člověku a jsme vlastně před ním nejvíc zranitelní, že? Paradoxně, ale to je láska. Pojďme se ještě vrátit k tomu rozdílu mezi láskou a zamilovaností. Já tak jako mám představu, ale jestli můžeme i pro diváky to trošku víc jako rozvést, ta zamilovanost je většinou to, co je na začátku a to, co je podnítěno těma hormonama. Zamilovaná je egocentrická. Jo, jako je to skvělé, co tady prožívám, je to super, těším se a vlastně dělí všechno pro to, aby mě bylo dobře. Ale láska je navzdory něčemu. A dokonce já mám takovou diferenciaci těch typů lásek. Některá láska je láska protože. Mám tě rád, protože jsi takový makový nebo něco. Pak je ten druhý typ, ten podmiňující. Miluji tě nebo mám tě rád, abys mě milovala také nebo miloval také. Pak je další typ, miluji tě přestože. Tam už je určité poznání. A pak se mně hodně líbil výrok, myslím, že to řekl Tomáš Halík, miluji tě a tečka. Já prostě nevím proč. Ale je to něco hlubokého, kdy
kdy je to nastavené tak, že se stáváš součástí mé bytosti. Miluji tě a tečka je nejvyšší vrchol lásky. Mm-hmm. Dá se tohle naučit? Já myslím, nebo že to prostě cítím a je to tam? Já si myslím, že tam je hodně zvědoměná vděčnost. Mm-hmm. Protože pokud fungujeme v režimu toho nárokování, jako měl bys být takový, já mám tam celý seznam, že jo, tak je to ta nárokující láska. A když to nebudeš dělat, jiné výběrové řízení na někoho, kdo vyhoví víc. Ale v rámci toho miluj tě a tečka, my víme, co ten druhý pro nás znamená a dáváme mu to najevo. To je ta vztahová udržba, kdy jsme schopni pojmenovat, co pro mě znamenáš a já ti to říkám. Ale není to jenom v tom kladném, ale prostě jsou věci, které mě zraňují a hledám cestu, jak to vyrovnat mezi náma, aby to bylo v pořádku. Protože to, co vnímám v těch vztazích, které řešívám, jsou hromaděné křivdy. Když řekneme proklid, prostě to zvládnu, polknu, neřeknu. A pak je ten takový ten papinův efekt, kdy to prostě v té nejméně vhodné situaci bouchne. A ten protějšek neví, co se děje. Ale je to velmi často ten důvod toho, že buď nemáme odvahu, nebo neznáme způsob, nebo není vhodná situace a řekneme, tak pro teďka, pro klid, to nechám tak. Tam asi hraje velkou roli odpuštění, že? Tady v těchto případech, že to prostě opravdu musím pustit. A odpuštění je velmi zajímavý proces, který není jenom tak do smrti dobrý. On má celý ten proces odpuštění má několik fází a myslím si, že na tomu říkám ponor do citové žumpy. Že z toho, že prostě jsem nějak jako jenom zraněná nebo smutná, to je jedna věc, ale obvykle v té citové nádrži pomyslné jsou nějaké společenské konvenční emoce, které nám říkají, tady tohle to je společensky přijatelné, jo? Takže když jsi smutná, tak každý tě bude litovat, prostě pohladí tě, jak to máš těžké. To, čeho se možná nejvíc bojíme, je ponor do druhého patra, kde jsou fakt věci, za které nejsme úplně jako hrdí, protože je tam nenávist, zloba, odpor, prostě spousta negativních emocí, které prostě žijí svým vlastním životem. A já když tohle to třeba dělám ten ponor, přes tady tuhletu vrstvu, tak zrovna včera se mi to stalo, když jsem měla rozhovor s klientkou, že mi potom psala zpětnou vazbu, říká, já jsem se dotkla dna, kde byla obrovská touha, aby mě ten muž znova miloval. Že tam je ta naše nejzákladnější, nejbytostnější potřeba být přijímaný, být milovaný a milovat. Co když nám to takhle chybí? Co když to nedostáváme v tom vztahu? Máme tu potřebu, je to prostě pro nás důležitý, víme to, ale nedostáváme to. Já mám potřebu teď říct jeden citát. No, povídej. To, že tě někdo nemiluje, jak očekáváš, neznamená, že tě nemiluje nejvíc, jak umí. Hezky řečený. Což je pro mě signálem. Já třeba nejsem až tak úplně na vyjadřování emocí nějak teatrálně, ale dělám to v maximální míře, které jsem schopná. I když mám třeba touhu se měnit, zlepšovat, tak si myslím, že spousta lidí prostě i v rámci nějakých transgeneračních vzorců, že jsme se něco v rodině naučili nebo vlastně nenaučili, tak s tím jdeme do vztahu a je dobré si o tomto říkat prostě můj projev lásky k tobě je, že se tě prostě pořád držím za ruku. Jo, a je to maximum, které jsem schopná projevit. Nejsem schopná říkat si skvělý, báječný, chválit, ale prostě to, že se tě dotýkám, znamená hlubokou oddanost. Někdo je schopný úplně něčeho jiného. Takže bych možná jenom jednou ještě zreflektovala ten citát, který pro mě byl obrovsky osvobozující. To, že tě někdo nemiluje, jak očekáváš, neznamená, že tě nemiluje nejvíc, jak umí. Teď, jak jsi to naťukla, tak mi to připomnělo Pět jazyků lásky, což je moje oblíbená knížka, oblíbené téma. Moc rád o tom mluvím mezi mladýma, kteří to ještě neznají. Můžeme se toho lehce dotknout, protože si myslím, že to je jako hodně, hodně zajímavý téma. Já jsem právě včera, nebo když jsem byla, ve středu jsem byla, měla rozhovor a dotkli jsme se právě tohoto tématu, jestli slova nahradí mazlení.
A právě ten koncept pěti jazyků lásky říká, že každý jsme citlivý na nějaký projev nákloností, kterému rozumíme víc než tomu jinému. Mm-hmm. Někdo chce dárky a fakt není dobrá strategie dát velký dárek jednou. Ten, který miluje dárky, tak chce tu pozornost, tu zhmotněnou náklonost, opakovaně, že na něho myslíme, že jsme nezapomněli. Takže není dobrý dávat Porsche jednou a pak nic. Jo? Takže tohle je třeba jeden z projevů náklonosti. Proto nám třeba děti dávají jako dáreček svůj výkres. Mm-hmm. To je zhmotněná láska. Dávám ti něco, čím chci vykouzlit ten úsměv na tvé tváři a říct, já, to je něco. Mm-hmm. Pak je další projev a to je přítomnost. Když máš čas sdílet se mnou tento prostor, tento časoprostor, znamená to, že jsem pro tuto chvíli nejdůležitějším na světě. Mm-hmm. A je to pro mě obrovské ocenění. Někdo zase potřebuje fyzický kontakt. Jo, když se tě dotýkám, znamená to, že se ti dostávám pod kůži. A to je vyjádření, ano, jsi mojí součástí. Mm-hmm. Pak jsou tam slova, o kterých jsme mluvili. Slova ujištění, uznání, to, že tam patří to oslovení, poděkování, prostě pozdrav, něco, co mi říká přes slova, ti vyznávám, jak tě mám, jak tě miluji, jak tě mám rád. Mm-hmm. A pak je tam služba, která říká, toto udělám pro tebe moc rád. A je to můj projev náklonnosti k tobě. Mm-hmm. Já tím, že jsem z pěti dětí, tak v těch pět jazyků lásky často používám jako na přirovnání právě, jako představte si, že máte pět dětí, každý z těch pěti dětí má jiný ten jazyk lásky. To je dřina potom. A teď ta máma třeba má služby a ona vlastně všechny ty svoje děti miluje stejně tou službou, kterou jim dělá. A jenom jedno z těch dětí se cítí jako skutečně milovaný a vrací to ty mámě tím stejným jazykem. A bude oblíbené. A bude oblíbené, no. Jo. A naopak táta má jiný jazyk, ten má třeba fyzický kontakt a s dětskama blbne a dotýká se jich a tak. A ten zase vnímá, že úplně jiný dítě jako je nejoblíbenější a nejvíc mu to vrací. A mně se právě líbí, když z jedné rodiny vykládají sourozenci, jak to u nich doma bylo, jako by nikdy nežili spolu. Mm-hmm. Že to každý říká z toho svého úhlu pohledu, z té akceptace toho jazyku lásky a přijetí. Mm-hmm. Mně právě došlo, že je strašně důležité jako znát ty pravidla, vědět, jak to vlastně funguje, že když jako umím ty cizí jazyky vlastně a vím, že když na mě ta máma mluví tou službou, že mi vlastně tím projevu lásku, že tím, že mi uvaří to jídlo, že mě tím vlastně miluje, ale protože já mám třeba slova, tak vlastně by mě to vůbec jako nenapadlo do té doby. A mě třeba napadá úplně souvislost a třeba je to i vyjádření té náklonnosti bývalých generací, kdy jsme dostali prostě pohoštění a my jsme řekli, já nemám hlad. To nebylo odmítnutí jídla, to bylo odmítnutí lásky. Jo, což se někdy vůbec jako nebere takhle v potaz, protože to došlo ke znevážení té osoby samotné, ne toho, co pro nás udělala, ale její náklonnosti a jejího projevu lásky. Takže jako je to docela fuška. Že vyplatí se tohle studovat a vědět, jakým způsobem komunikovat, jak se svýma dětma, tak se svým partnerem. Ale i sebepoznání, prostě sebepoznání. Na co slyším já. Protože pak se můžeme cítit nemilovaní, lidi nám můžou nosit dary, můžou jako být pro nás jako aktivní, ale my potřebujeme, aby vedle nás někdo seděl a říkal, jsem tady, nemusíme vůbec nic dělat, ale moje přítomnost znamená, že to je moje vyjádření lásky. Že vlastně může se stát, že já budu nosit přítelkyni každý týden kytku, ale protože ona nemá jazyk lásky, ty dary má to někde úplně jako na nejníž, tak vlastně to bude úplně, jak kdybych to házel prostě na zem, nebude to vnímat. A naopak si musím uvědomit, co vlastně je pro ní důležitý a to jí dál. A proto jsou třeba lidi ty svědkové života, jo? Ze 7 miliard je někdo, kdo zná to moje nahaté já a dává si tu práci zjistit, na co slyším. Máme tady z publika krásný dotaz. Jsou jazyky lásky naučené nebo vrozené? Může se můj jazyk lásky měnit v průběhu života? Většinou se říká, že nemáme úplně izolovaný jeden, možná je nějak akcentovaný. Myslím si, že i tím, že žijeme s někým, tak se možná i přizpůsobujeme. Já bych to nechtěla jako úplně přesně vymezit, že do této doby slyším na tohle, do této doby na tohle. Ale je možné, že jsme
něco vnímali jako děti, a když jsme dozrávali a dorůstali, tak jsme zjistili, že prostě ten jazyk byl situační pro danou konstelaci třeba té rodiny nebo těch vztahů, ale že toužím po něčem jiném. Já si myslím, že se to člověk může nějaký jazyk naučit, právě že jako vím, že moje partnerka má jako primární jazyk něco a já si dám to za cíl, nastuduju si to a budu cíleně dělat vlastně tu činnost, která vlastně jí dělá dobře, protože vlastně jí miluju a chci jí dělat dobře, tak se to můžu naučit a naučím se to tak dobře, že už to pak stane nějakou mojí přirozeností, může to tak být, že? Jednak je to jistá forma sexuality. Protože pokud mi stojí za to ten můj protějšek, abych ho studoval, abych zkoumal, tak prostě přináším něco, co nechci, aby dával někdo za mě. Jo, je to něco, jasně, co je velmi intimní. To je hezký. Jakou roli hrají ve vztahu komunikace? Ještě tady je jedna. Dobře, tak komunikaci si nechám za chvilku. Teď nám tady přišla otázka, co mám dělat, když manželka má všechny jazyky lásky? Myslím, že je úplně skvělý, že? Je to skvělé, ale na dřese. Ale ještě si myslím, že tam je dobrá jedna věc, že teďka to možná bude do řad žen, taková, nevím, takové popíchnutí. Muži hrozně trpí, když my jsme nespokojené. Protože základní potřebou muže je vidět, že přispívá ke spokojenosti své ženy. A jestliže se opakuje taková ta nespokojenost, nevraživost, prostě, tak muž si překládá, nejsem pro ní dost dobrý, neumím to s ní. A obrátí se tam, kde uspěje. A to je možná takové, nevím, jestli varování, nebo jak to pojmenovat. Když je žena nespokojená, muž to čte jako svoji neschopnost. A začne se odpoutávat. Takže když má všechny jazyky lásky, tak je to multilingvní proces, který přispívá k tomu, že vlastně vždycky se trefím. Což si myslím, že je právě výhoda, jako jestli ona rozumí všechny všema jazykama a všema vnímá, tak to může být výhodný. Není to asi, že by potřebovala všechny, ale jakýmkoliv jazykem na ní mluvím, tak je to fajn. Tak. Kde se naučím rozpoznat, co potřebuje můj manžel? Zejména v kontaktu. Je to možné právě sledovat i v těch výčitkách. Takové jako, když má potřebu intimního kontaktu, sexuality, a mě už čtvrtý večer bolí hlava, a raději se dívám na Facebook, nebo jdu spát později, protože ještě potřebuji udělat něco v domácnosti, tak to odmítnutí dělá to, že se odvrací, nechci být zklamávaný. A obráceně, když můj manžel prostě dává najevo, že stojí o moji přítomnost, a to je třeba trošku i taková moje reflexe, a dávám přednost všem ostatním, tak mu dávám najevo, nestojíš mi za to. Jsou druzí, kteří jsou důležitější. Vůbec to nemusí být špatný záměr. Jenom model, ve kterém jsme třeba byli vychováni, nebo který jsme si převzali, a pokračujeme v něm, ale je to vyjádření hodnoty nebo nehodnoty toho druhého. Pak tam byla ta komunikace někde, že? Já jsem naťukl tu komunikaci. Jakou roli vlastně hraje ve vztahu? Na férovku. co odpovíš. Já se setkávám s lidmi, kteří spolu komunikují, ale je to prostě příšerné. Řvou na sebe. Komunikují, ale ten postoj, který je pod tou komunikací, je většinou bolest, zranění, zrada, ale ti lidé komunikují. I tím, že prostě odvrhnu toho druhého, komunikuju. A pro mě ta otázka, jaký důvod nebo jaké místo má v partnerství komunikace, pokud má možnost pracovat s klienty, spíše než s komunikací, pracujeme s postojem. To znamená, jak to máš vůči tomu druhému? Co tím, co říkáš, děláš, co komunikuješ tomu druhému? Vážíš si ho? Miluješ ho? Máš výhrady? Potřebuješ vykomunikovat něco, co tě bolí? Takže komunikace je prostředek, ne cíl. Jasně. Bez té komunikace to nejde. Ale i nekomunikace je komunikace de facto.
když třeba v rámci mediace se dává taková první otázka, jak se budete oslovovat, tak vzpomínám strašně ráda na jeden příběh, kdy paní se začala tak jako potutelně usmívat, říká, no to jsem teda fakt zvědavá. Protože on celý život mi říká, huh? Jo, a to jsou prostě i nekomunikace, je určitý typ komunikace. Co když v tom vztahu jsou dva, každý má jako jinou potřebu té komunikace, to je jako klasický příklad extrovert s introvertem. On prostě... Extrovert to má těžké. Myslím, že trošku vím, o čem mluvím, protože já jsem spíše introvertně laděna a já prostě nepotřebuji mluvit a teď jsem v roli. Jo? Takže je to něco jiného, ale jinak jako nemám úplně extrémní potřebu řečového projevu. A já se vyjadřuju v rámci blízkosti prostě dotekem. A může to vyvolávat nesoulad. Může... Ale to, že tě někdo nemiluje, tak jak očekáváš, neznamená, že tě nemiluje nejvíc, jak umí. Takže je se důležitý uvědomění si těch rozdílů. Že můžeme být rozdílní. A spíše než to vyčítat, tak porozumět tomu světu, ve kterém ten člověk žije. Neříkám, že to je lehké. Prostě pokud máte partnera, který v loni řekl jedno slovo a letos druhé, tak to je fakt málo. Protože potřebujeme být zatahovaní do toho světa, toho partnera. Je to jasný, no. Že pak, jak jsi říkala, když jako to, ten člověk nedostane doma, to ocenění, tak si to hledá někde jinde? Nejenom ocenění, ale vůbec tu interakci, tu komunikaci. No. A teďka jsou na to fakt jako výborné sociální sítě. Tam se komunikuje, to je prostě žhavé dráty. To je vlastně bezdrátové. Jo, dobrý. Co teda dělat, když jeden z těch partnerů jako vůbec nechce komunikovat, když prostě přestane, kousne se a prostě nechce? A ještě pořád jsou spolu. Pro mě tam je třeba výzva, co ho umlčelo. Jo, to je, když by přišel takový pár ke mně, tak bych se asi ptala, jaké to bylo předtím, než jste začal mlčet takhle intenzivně. Nebyl jsem slyšený, byl jsem znevažovaný. Teďka to dává v mužském rodu, ale může to být úplně obráceně. Jo? Nebyl jsem braný vážně a tak jsem si řekl, že to je prostě jedno. Takže pro mě by tam byla ta výzva, jako, jaké to bylo předtím, než jste zvolil tuhletu strategii mlčení. Dají se, zase vrátím k té prevenci, protože vždycky ta je důležitější, než pak řešení toho problému, ale i k tomu se dostaneme. Většinou ji nevnímám jako důležitou, to je to. Jak si třeba nastavit v tom vztahu, v tom manželství právě nějaké jako návyky, aby ta komunikace fungovala? Máš na to nějaký tip? Existuje celý takový model, který vypadá příšerně uměle. Prostě něco jako sedněme si a ne, že pojďme si popovídat. To je nejhorší věta, kterou žena řekne muži. Pojďme to probrat. Prostě to je už jak ve škole. Když jsi zavolaný do ředitelny a prostě musíme to probrat, tak to prostě jako a priori odmítám. Ale je výborné, pokud máme nějaké stabilní a zavedené časy, kdy si spolu povídáme, ať je to snídaně, nebo ať je to nějaká večerní chvilka, prostě stišení se, jsme tady spolu jenom my dva, ptám se tě na to, jak se ti žije vedle mě, co pro tebe dělám a vážíš si toho, nebo co ti chybí a chceš, prostě jak tě můžu udělat šťastnější. A toto jsou věci, které si myslím, že v tom vztahu vytváří právě to pouto. A pak ještě další věc, a to musím teda říct, že můj muž na to hodně dbá, choďte spolu. A myslím, že to říkal i Jaro Křivohlavý, známý český psycholog, který říkal, jestli chcete řešit nějaké problémy, rozhodně to neřešte u stolu, běžte ven, protože každý krok dopředu znamená cestu k řešení. No, to je dobrý. Takže jako jenom chodit jako na procházky nebo vyloženě na rande, nebo jak to řeší tvůj manžel? Já nevím, co se dělá na procházky. Obojí. Jo, jako chůze znamená, že to je, a ještě je výborný tanec. To já mám takový jako tajný plán na důchod. Že vlastně se potřebujeme naučit žít s tím druhým. V chůzi se musíme nějak přizpůsobit. Potřebujeme sladit krok, směr, tempo. A zrovna tak i v tanci nechat se vést, anebo vést, přijat tu odpovědnost nebo tu oddanost.
A to všechno jsou věci, které nám říkají, nejsi tady sám, jste tady dva, tak se určitě přizpůsobovat. Ale myslím teda klasický tanec párový, jo? Ne, takové duc-duc, to ne. Tam se naučíme být sami. S tím tancem mám výborné zkušenosti a je to tam krásně poznat a hnedka vidět, jak to funguje, nefunguje, protože tam muž má vést a žena následovat, aspoň v tom tanci, i když jsou některé tance, kde se to dá... Pokud to není Helena Růžičková. A tam se to krásně, jako podle mě ty chlapi tam krásně učí to vedení a ženy to následování, jak to nefunguje, tak prostě si člověk nezatancuje. Ne? A pak se to krásně promítá do toho života. To je hezký. To je dobrý tip s těma procházkama. Já třeba teda vnímám, že v současné době my jsme se ženy odnaučili se oddat mužům. Protože znamená to nedůvěru k tomu vedení, k té pevnosti, k té jistotě. Prostě zmáknu to sama, ne? A je to něco, na co jsou muži hodně hákliví, když jim nevěříme. Když je nezatížíme, když prostě zkoumáme, dáš to se mnou, vydržíš to, uneseš to, prostě pořád děláme nějaké analýzy a v mnoha ohledech muž nechce být takhle podrobovaný analýze, prostě tady mě máš a poraď si s tím. A pro něho to je výzva, dostávám důvěru a je na mě, jakým způsobem to zvládnu. A proto si myslím, že i v Biblii je napsané, že je nějaká hierarchie v rodině, kdy žena se opírá o muže, a muž to má jednodušší, když se opírá o Krista. Ale žena neřeší, o co se opírá. To je jeho záležitost. No, mně se tenhle ten princip moc líbí. A jak to ale jako vysvětlit těm ženám, aby takhle fungovaly? Já jim dám pozvánku. Ne, je to skutečně i podmíněné i situačně, společensky. Prostě naučili jsme se, možná i historicky, když chyběli v té rodině muži, kteří by byli přítomní a kteří by dávali, můžeš se na mě spolehnout, tak mnoho žen, jim nezbylo nic jiného, než se postavit na vlastní nohy a prostě zvládnout obě role. O to hůř se prostě potom dostávají do toho modelu, aby své dcery vychovávali k tomu, jo, můžeš se oddat, bude o tebe postarané, budeš v bezpečí. Je to potom o to složitější. Teď by mohla nastavit otázka, jak to zřídit, aby ty chlapi následovali toho Krista. Aby byli, aby byli pro tu ženu tou pevnou skálou, kterou ta žena se může opřít. Tak já si myslím, že to je hodně, hodně důležitý vnitřní proces zrání. Že to není institucionalizované. Jo, když jsem v nějaké církvi, tak se automaticky opírám, ale je to určitý životní progres. Protože si musí sáhnout na tu svoji bytostnou potřebu, kdo jsem. A kým chci být a co pro mě znamená prostě ta spirituální složka. A teprve potom může stát pevně a říkat, ano, jsem dobře zakotvený, můžeš se o mě opřít a jsem tady pro tebe. To se dostáváme k tomu, že teda ten dospívající muž by vlastně tohle měl dostat jako vzor od svého táty a měl by mu dostat vlastně předat nějaké takové uznání. To je to optimální. To je to optimální, ale co když tam vlastně, stejně tak by to ty dívky měly vlastně dostat od své mámy, a co když ale tohle to tam vlastně nezafunguje? Je to malinko těžší start, ale je to možné ukázat. Já třeba obrovsky fandím různým společenstvím, kde je takzvaná ta kolektivní podpora, že jsou tam strejdové, vedoucí, kteří dávají takzvanou korektivní zkušenost, když to nedostáváš doma. Můžeš se tady dívat, jak se to třeba dělá. Jo? A jsou to různé skauty, různé pathfindery, jakékoliv další aktivity, kde mám možnost říkat, tak tohle to bych možná chtěl, doma to nemám, ale asi takhle to vypadá. Tak to je dobrý. A učím se v tom prostředí. A třeba tohle to já vnímám jako i obrovský dopad společenství, kam vodíme naše děti, kam chodíme, nebo chodíváme my, protože většinou se říká, že dítě vychovává celý kmen. Proto třeba i zborové společenství, já malinko vnímám, že i lockdown tady v tomhletom směru udělal hodně velkou čáru přes tady tu přirozenou tendenci se sdružovat. Protože máme v sobě bytostnou potřebu někam patřit. A jestliže se to rozmělnilo, a lidi zůstali ve svých mikrosvětech, zůstávali na mnoho situací sami. A
A když mluvím o kolektivní odpovědnosti, nějaké kolektivní formování, tak je to přesně to společenství, které nabízí, nejsi na to sám, máš tady širší podporu. Mm-hmm. No, to byla jedna z mých otázek, co jsem se chtěl vlastně zeptat, jak vlastně vnímáš tu dobu, co jsme tady teď ty dva roky měli vlastně kvůli tomu covidu, že vlastně ty společenství, do kterých jsme byli zvyklí chodit, kde jsme vnímali tu podporu, tak vlastně najednou tam ten přístup nebyl a naopak jsme museli být zavření vlastně doma jenom v rámci ty své rodiny, kde jsme byli pod mnohem větším tlakem. Jaké to všechny důsledky teda jako má na nás nebo mělo? Nejsem sociolog, neumím to úplně takhle odpovědět, ale to, s čím mám možnost se setkávat, tak jsou asi tři důležité aspekty. Vybublaly věci, které se držely pod takzvanou sociální kontrolou, kterou nabízí to společenství. Když se mluví třeba o sídlištní kriminalitě, obrovský důležitý prvek tam je anonymita. Když jsme součástí nějakého společenství, tak funguje sociální kontrola. Ať chceme nebo nechceme, prostě nějaké společenství má svoje pravidla a ta pravidla nám dávají nějaký rámec našeho chování, našeho uvažování dokonce. Takže toto je jeden z důvodů, který vnímám, že hodně poškodil. Že jsme zůstali na spoustu věcí sami. Má to i svoji odvrácenou tvář a tomu se říká sociální nákaza. A třeba v rámci řešení nějakých situací rozvodem, když to někdo prorazí jako první, je snadnější opakovat tuto zkušenost, i když se jedná o to stejné společenství. Jo, takže jak sociální kontrola, tak sociální nákaza, infekce. Když to udělal on, proč bych to nemohl udělat já? Jo? Další věc, která se dostala do takového zvláštního režimu, nebo nerežimu spíše, že jsme byli vykloubeni z řádu. Jak máme nastavený nějaký životní rytmus, životní řád, tak lockdown prostě rozrušil. A nejistota, která byla způsobována s tím, že vlastně jsme nevěděli, co to je, jak dlouho to bude trvat, jaká opatření jsou ta, která mají být, tak prostě jsme se zase dostali do zvýšeného pocitu ohrožení a nejistoty. A zejména pokud jsme závislí na vyjádření autorit, které ctíme, a navíc byly ty autority v rozporu, tak to vedlo k daleko větší nejistotě a dostali jsme se do takového mikrosvěta, který nám samotným dával smysl, ale mohlo nás to vyčlenit z toho širšího společenství. Takže toto jsou třeba důvody, které já vnímám jako negativní. A protože jsme lidi, kteří máme tu potřebu náležet, já jsem dostala v minulém týdnu zakázku nebo objednávku, kdy na jednom domově mládeže na internátě prostě dopad lockdownu na teenagery je takový, že jsou tam prostě děti na antidepresivech, sebepoškozování a nejezdí domů. Bojí se jezdit domů, protože během lockdownu tam prostě se projevily věci, které tím, že jsme vycházeli do těch svých pracovních mikrosvětů, tak se rozmělnili, ale v té době se skoncentrovali a prostě ty děti vnímali, toto je u nás doma, s tím nechci mít nic společné. A toto je třeba pro mě takový hodně negativní dopad právě toho, že ta societa, ve které žijeme, tak má dopad i ten očistný, rozmělňující. Já jsem hodně právě slýchal i jako případy, že právě kvůli lockdownu manželé najednou jako oba pracovali doma na home officeu a najednou spolu trávili jako strašně moc času a začali si líst na nervy, že vlastně už na sebe začali být jako až alergičtí. Já myslím, že v Biblii je ta rada střídmosti. Když je něčeho moc, tak to prostě škodí, i když je to dobrý. Jo. Ale já jsem v tom sama za sebe vnímala, že jsem zvykla hodně být na cestách. Pro mě v určitém slova smyslu to bylo sklidnění, takzvané ustájení, ale byla tam ztráta soukromí. Jo, proto přece jenom si vytváříme a jsme v různých rolích v tom našem životě a splňovat více rolí na jednom místě je někdy hodně obtížné. Jo? Být manželem, být otcem, být pracovníkem, být sousedem a pořád 24 hodin denně, tak to je docela makačka. Tak si myslím, že tohle to se hodně projevilo.
Mm-hmm. Otázka, jestli jsme se z toho nějakým způsobem něco jako naučili a budeme to zvládat třeba do budoucna líp. Jako jedinec, nebo jako národ, nebo jako svět, nevím. Uvidíme. Já si myslím, že jsme si sáhli na něco, co jsme nikdy neznali. Mm-hmm. Že to bylo prostě zastavení rytmu světa. A pro některé lidi to znamenalo nějaké vytříbení priorit. Pro někoho to byl prostě šok, co teď se ode mě chce, když nemám to vnější vedení. Ten vnitřní svět si nějak nastartovat. Jo? Takže mm-hmm. na každého možná úplně jiný dopad. Mm-hmm. No, já se vrátím k těm dětem, protože vlastně to je ta naše budoucnost a pro ně spoustu věcí děláme jako rodiče. A jak to teda co nejlíp zařídit, aby vlastně jsme je dobře vychovali, dali jim ten dobrý příklad? Co je v tom vlastně jako klíčový? Ta výchova, to, jak je jako vedeme, nebo to, jaký příklad dáváme? Já teďka budu malinko taková jako drsná. Když mám nějaké rebelující, pubertující dítě v poradně, tak mu dávám takovou dobrou radu. Když zlobí, tak říkám, víš co, ohrať se tím, že to bude pravděpodobně v genech. A když řekne rodič, no dovol, mám ji tak potom jedině výchovou. Jo, takže neseme si, v každém případě si neseme nějaké modely, ve kterých jsme vyrůstali, a i když se třeba nechceme úplně opakovat, tak v těch kritických situacích to dost často právě použijeme. To, co děti hodně potřebují, a já to třeba vnímám v těch rozvodových kauzách, je pro dítě nejlepší výbavou, když vidí, že táta miluje mámu a máma si táty váží. Mm-hmm. Toto je nejlepší výchova. A na tom jsou postavené potom ty jednotlivé kroky prostě v rámci výchovného stylu. Já jsem se tomu věnovala v té knižce Hlavu vzhůru rodiče. Jo, výchovné styly. Prostě děti se cítí bezpečně, když rodiče se vzájemně podporují, když umí vykomunikovat nesoulad, když děti vidí, že konflikt lze řešit, případně neřešitelné věci lze přijat, když tam vidí, že se děti dostávají do bezpečí, který vytváří režim té rodiny, jo, nějaká hierarchie, posloupnost. Myslím si, že jsme v takovém jako sociokulturním kontextu, který pracuje s hierarchií. A to, co se třeba hodně stalo v naší populaci, já myslím, že i o něco dřív v západním Německu a různě v těch západních státech, že jsme se dostali do takzvaného pedocentrického zaměření výchovy, prostě dítě na vrcholu potravinového řetězce, když to takhle řeknu. A na něm je ta odpovědnost, jak to bude všechno vypadat. A já to třeba vnímám, jenom použiju příklad, právě zase z praxe, kdy se rodiče rozešli a holčička 10 let, já mám takové jako terapeutické pískoviště, Sand Play, a maminka má mladšího brášku s jiným tatínkem, tatínek má novou rodinu, kde má svoje dítě, partnerku. Holčička to v tom pískovišti takhle jako rozestavila a stála tam a říká, a kam patřím já? A měla se rozhodnout, na kterou stranu. Prostě bylo to strašně těžké. A toto jsou situace, které pro mě znamenají prostě, jestliže máme možnost, ne vždycky to tak je, jestliže máme možnost pečovat o partnerský vztah, děláme to proto, aby našim dětem bylo dobře, ale děti neunesou, když nám není dobře spolu, jenom kvůli ním, aby prostě nezažili to trauma rozchodu. Protože, a zase se vracím úplně na začátek, děti nás potřebují vidět spokojené. A jestliže se trápíme ve vztahu jenom proto, abychom to vydrželi pro děti, děti žijí v pocitu viny, to je kvůli mně. Mm-hmm. A je to obrovské dilema. Já jsem velkým zastáncem toho, aby páry pracovali na tom, pokud to jde, obnovit ten vztah, pracovat na něm. Když to nejde, tak právě i ta čtvrtá knížka Hlavu vzhůru po rozvodu není návodem na prostě běžte od sebe, ale jak to udělat, abychom prošli fázemi psychorozvodu, dosáhli jaksi dobrých sousedských vztahů, ve kterých je, vážím si tě za to, kým jsi pro moje dítě.
a vím, že moje místo v životě dítěte zůstává. Prostě tohle to je celý komplex nových dovedností, které, kterými nejsme vybaveni a priori po rozchodu. Že vlastně primárně bych si v tom vztahu měl uvědomit, že jestliže mi ten vztah vlastně nebude fungovat, tak to dítě vlastně si to bude dát brát za vinu, tak jak ty to popisuješ. Bude to tak vnímat. Je tam obrovská konfrontace s bezmocí a to třeba bývá jedno z nejčastějších slov, které dostávám od dospělých klientů, kdy se ptám, co si nese ze své původní rodiny, když tam byly konflikty. Prostě bezmoc. Já nemůžu zařídit, aby moji rodiče byli spokojení, a to většinou je tak do 8-9 let, a přibližně od 9 let nahoru jsou na sebe děti naštvané, že jsou tak bezmocné, že to nemůžou zajistit jinak. Jo, takže i to egocentrické směřování je nastavené tak prostě, děti potřebují vidět svoje rodiče spokojené. My jsme třeba vytvořili v rámci Espediente e-learning, různé filmy, komiksy, aby i rodiče, i děti dostali základní penzum informací o tom, co je čí odpovědnost a jak se dají některé situace řešit, případně jak vytvořit takzvaný rodičovský tým na bázi dobrých sousedských vztahů, když už nejsou spolu. Tohle to najdeme na vašich webovkách? Espediente.cz. Bezva, super. Mně se úplně, jak jsi mluvila o té bezmoci, tak se mi vybavil jako rozvod mých rodičů, kdy mě bylo 19 a měl jsem 4 mladší sourozence a přesně tu bezmoc jsem cítil. To je na naštvání, ne? No. Prostě bezmoc, a to si myslím, že u mužů o to víc hraje roli, když jsou konfrontovaní s bezmocí, tak se zavřou. V té situaci nechtějí pokračovat, protože jakousi přirozenou potřebou je výzva a překonání. Překonání sebe a překonání překážek. A když jsem neustále konfrontovaný s tím, že to prostě nejde, tak je to docela tristní. Takže probrali jsme to, že jako rodiče máme pracovat co nejlépe na tom vztahu, aby prostě ty děti byly spokojení. Tomu slouží Národní týden manželství. Byly jako dobře vychovaní a poutávka. Tak. Ale možná následuje někdo, kdo vlastně stejně jako třeba já, je z té rodiny, která se rozpadla, a teď si říká, no, ale já jsem nedostal ty dobrý základy, dostal jsem dobrý vzor, tak teď prostě jako je to všechno špatně a co jako můžu dělat. Jak se k tomu postavit, jaká z toho může být cesta ven, abych vlastně to otočil a já sám potom měl jako dobrý vztah, dobré manželství, které bude fungovat, i když jsem neměl ten dobrý vzor. Na férovku. Je to hrozně těžké. Je to hrozně těžké, protože když nás zklamou naši vlastní rodiče, tak jim to máme za zlé. A já jsem možná nedávno, a je to myslím, že i ve čtvrté knížce, napsala jeden výrok, který říká, nejhůř se vzdáváme toho, co jsme nikdy nedostali. Nejhůř se vzdáváme toho, co jsme nikdy nedostali. A někdy máme takovou přirozenou potřebu pořád jako ten věřitel těm našim rodičům říkat, toto mi ještě dlužíte, toto byste ještě měli doplnit, v tomto jste selhali. Taková ta zralost, naše zralost souvisí s tím, že nabídneme přijetí. Prostě dostal jsem do života rodiče a rodinu, kde maximum toho, co mohlo být, bylo to, co jsem zažil. A je to vyloženě jako zralost, ke které se dojde buď přirozeně, nebo pomocí terapie, nebo nějaké duchovní obnovy. Prostě je tam určitý směr, který říká, už nemají víc, co ti dát. Prostě neuměli to, nedali to. A to přijetí prostě uvolňuje jakýsi potenciál energie na seberozvoj. Chci to dělat jinak. A já teda jako sociální pedagog právě pracuji v rámci edukace dospělých v těchto rozvodových kauzách. Asi modelem, když děláme nějaké věci po staru, tak říct, ty brďo, zase jsem to udělala špatně, tak, jak to dělám celý život, ale učím se to dělat nově, takže střih, zkouším to znovu. Zkouším to jinak. A toto si myslím, že je věc, která souvisí, nejsem si úplně jistá, jestli s odpuštěním, ale rozhodně s přijetím. Prostě toto je můj příběh. A na tom příběhu chci vyrůst, nejenom jako být lepší než rodiče, ale i pro ně být ten dobrý.
Mm-hmm. Za ně. I za ně. Když jim se to nepovedlo, tak prostě já to dám. A tam je, já třeba i v rámci terapeutického výcviku jsme hodně pracovali tady s tímhletím náhledem, který vlastně vychází z toho biblického náhledu na rodiče, prostě ctí otce svého i matku svou. Já jsem nikde nenašla, že bychom ji měli milovat. Mm-hmm. Ale ctít jo. Díky vám jsem dostal život, jsem na světě a pro někoho to může být to maximum, které svým dětem dal, mm-hmm. že je přivedl na svět a ostatních dovedností prostě nebyl schopen. Mm-hmm. Takže nechci jako popírat, že to je těžké. Rozhodně to je těžší, než dostáváme takový ten přirozené saturování těch našich potřeb. Mm-hmm. Ale právě naše zralost spočívá v tom, že se začneme dívat na možnosti našich rodičů s tím, tak jestli nezažil ocenění, těžko mi ho mohl dávat. Mm-hmm. To neřekneme jako děti, to řekneme jako dospělí, kteří dozráli. Mm-hmm. To je přesně mě mluví z duše, protože tohle já jsem si zažil u svého táty, když vlastně jsem byl smutný z toho, že to ocenění mě nedal, i když jsem si poprvé zařídil byt, tak jsem si ho tam pozval, aby mě jako pochválil, protože všechny ty chlapské věci, co mě naučil, tak jsem si tam vlastně ten byt zrekonstruoval a tak. A on vlastně přišel a nic, vůbec nic z něj nevypadlo. A já potom, když jsem se vlastně povídal s babičkou, s jeho mámou, tak vlastně mě došlo, že on to nedostal od svého táty, takže on vlastně vůbec neměl tucha, že mě má něco vlastně přesný. Dát. No. A jak se to dělá vlastně? A jak se to dělá a že to je vlastně potřeba. My a jestli to nebude trapné. Třeba. Jestli to nebude trapné. My tady máme nějaké otázky. Jak se mohu bát ztratit něco, co jsem neměla? Můžete prosím uvést příklad? Nevím, co si pod tím představit. Možná uvedu dva takové příklady. Jeden z nich může být právě to ocenění. A chodíme si neustále, proto i když jsou ty vztahy zraňující, tak tam funguje model, co když teď to vyjde. A do té situace, myslím teď na jednu paní, která už v letech 55 nebo 58 let, obrovský problém se svými rodiči, kteří už byli osmdesátníci, a ona s něma třeba 4 roky nebyla vůbec v kontaktu. Mm-hmm. Protože kdykoliv přijela, tak jí řekli, prosím tě, jak to žiješ, co se děje? A ona říkala, já nechci chodit pro tohleto zraňování, protože to jsem zažívala celý svůj život. Když jsme spolupracovali, tak jsme prostě nasvítili to jejich vyjadřování trošku z jiného úhlu pohledu. To byl jejich způsob vyjadřování strachu a zájmu o ní. Byla to vdova, měli strach o to, aby zase se nesklamala v dalších vztazích, aby unesla to všechno, co bylo okolo ní, ale říkali to způsobem, který pro ní byl zraňující. A ona, když se měla skontaktovat s těmi svými rodiči, tak říkala, a co když mě zase odvrhnou? Když já mám takovou touhu, aby mi řekli, jsme na tebe pyšní, že jsi to všechno zvládla. Takže to, co jsme nedostali, může být to ocenění, to přijetí, ta vřelost, něco, co, nebo důvěra, jo, že jsme to nikdy nedostali, ale pořád to tam máme jako, to je něco, co chci, i když jsem to nikdy nedostala, strašně špatně se nám tady tohleto pouští. A tam bývají třeba i ty věci, dlužíte mi, vy rodiče mi dlužíte ještě tady tohleto, abych si sám sebe vážil. A to zase už navazuju na to, co už jsem říkala, je to možné maximum, které třeba čeho byli schopni. Druhá věc, kde to je daleko markantnější, jsou vztahy, kde funguje domácí násilí. Když je ta spirála domácího násilí, je tam takový cyklus, který je popsaný, že tam je fáze takového usmíření, zamilovanosti, slibu, už to bude jako dobrý. A většinou to jde ve spirále dolů, že stačí nějaký malý podnět a spustí to násilí, které je prostě hrubé, ať už je to psychické nebo fyzické. Už nikdy to neudělám a jede to v té spirále. A tam je právě to očekávání, co když to někdy bude dobrý. Mm-hmm. U lidí, kteří jsou třeba závislí na něčem, co když to vzdám dřív a ono to bude třeba dobrý. Takže neradi se vzdáváme toho, co jsme nikdy nedostali. Jestli jsem byla srozumitelná, snad jo. Mm-hmm. Teď mám krásné poděkování. Teď jsem pochopila, proč se stále spolehám na sebe, i když mám dokonalého manžela. Děkuji. Prosím. Ale takové to prozření je prostě
zase, já tomu říkám nasvětlení, nasvícení, tak jak jsme tady pod nějakými reflektory, podívat se na některé věci z jiného úhlu pohledu. Mm-hmm. Tak jak jsi mluvila před chvilkou, tak mě ještě napadlo, že vlastně někdy je to v tom vztahu, právě jsou ty určitý zranění vzájemný a teď vlastně se čeká, kdo jako vlastně začne udělat ten první krok k tomu druhému a říká si, no ale co když já teda udělám ten první krok a začnu projevovat tu lásku a úctu a on mě zase zklame. Proto láska bolí, že? Proto láska bolí. Chce to asi trpělivost a tady od slova trpět, že? No, trpělivost a trpět, ale někdy už je prostě hranice, že čekám na něco, co nikdy není možné z té druhé strany jako vydolovat. A tady se třeba vyplácí opravdu nějaká odborná péče. Jestli to, co je možné získat, je skutečně maximum, nebo už tam je patologie, která prostě je destruktivní pro oba. Možná je dobře, že jsi to takhle na závěr nakousla. Jak poznám, že teda mám někoho takového vyhledat, takovouhle pomoc a v čem vy tuhle pomoc vlastně nabízíte a děláte, jak podobné organizace vlastně, v čem konkrétně pomůžou, jak to probíhá? Ať mají lidi, kteří vlastně do toho nikdy jako se s tím nesetkali a nemají představu, hele, já teď budu muset někam jít, někomu volat, za někým se scházet, s někým cizím, že jo, tam otvírat ten svůj jako život. Můžeš k tomu něco málo říct, aby lidi neměli třeba strach takhle vyhledat pomoc, pokud jsou v té situaci? Strach můžou mít. Jo, je to prostě velmi přirozené, že jdou za někým a otvírají se v nějakém svém soukromí, v nějaké bolesti. Takže to, že mají strach, je úplně přirozené. Úplně přirozené je, že třeba nás vyhledává vždycky, nebo vždycky ne, pokud nám je pošle soud nebo OSPOD, tak prostě musí přijít, protože to mají nařízené. Ale když vyhledávají službu dobrovolně, tak je dost obvyklé, že přijde jeden z toho páru. Prostě oťukat, jestli tomu můžu věřit nebo nemůžu. A pak se přidá ten druhý, protože v rámci odborných služeb, a to si myslím, že je základní takové gro všech poskytovatelů, naším cílem není soudit. Naším cílem je porozumět a nabídnout jejich vlastní aktivací zdrojů. Prostě, když se na to podíváte, tak můžete se na to dívat takhle, nebo takhle, nebo takhle, využít to, co vám funguje, nebo to, co byste rádi. Prostě existují i různé školy terapeutické, které pracují svým způsobem, ale to první, co si myslím, že je hodně důležité a proč nás třeba lidi vyhledávají, že nejsou hodnocení a souzení za to, v jaké jsou situaci, jak ji řeší. A já třeba i v naší organizaci v rámci těch rozvodových kauz, kdy se jedná o dobrovolné klienty, tak jsou to většinou muži. Nevím proč. Ale když muž přijde a vyhledá odbornou pomoc, znamená to, že má obrovskou odvahu přiznat, že něco nedává. Má obrovskou odvahu říct, na tomto mi záleží. A má obrovskou odvahu ukázat svoji zranitelnost. A tohoto já si fakt jako nesmírně cením, protože když někdo přijde s důvěrou, že se otevře a že předestře, že na tom tomu záleží, toto se ho dotýká, toto udělal a prostě nevedlo to k ničemu, tak vlastně to základní, co tam je v rámci terapeutických procesů, je navázání terapeutického vztahu důvěry a bezpečí. A pak už prostě pracuje každý z těch terapeutických škol svým způsobem. Že určitě se vyplatí tenhle ten první krok do toho neznáma pro tu pomoc udělat. A nemít špatný pocit z toho, že mám strach. Prostě je to přirozené a třeba i když mluvíme s klienty a já je třeba i nějak instruuju, jak některé věci komunikovat, tak je úplně přirozené, že říká se mi to špatně. Nebo nevím, jak se má vyjádřit. Prostě být v tom autentický, protože není nic horšího, než se stylizovat do toho, že jsem nezranitelný. Prostě popírám nějakou svoji potřebu, nějaké svoji priority v životě, které jsou důležité. A my jsme jako v rámci naší profese jsme nastaveni na to, že když už k nám lidé přijdou, tak mají za sebou proces rozhodování. Chci si nechat pomoct. Hezký. Pak je důležité, aby se k tomu přidali ten druhý partner asi. Ale, někdy jo. Ale někdy jo, jestliže se jedná o to párové, tak rozhodně je to příjemnější, ale někdy prostě je to i tak v rámci systému, že když se změní jeden prvek, má šanci ovlivnit ten celý systém. Takže
Je to tak, no. Vždycky jeden z těch dvou je v tu chvíli jako silnější, má víc možná síly nebo víry, naděje a udělá ten první krok. Buď a nebo i zraněný. Nebo víc zraněný. Zraněný a už to nechce nést. Já bych to právě nedostávala do těch hodnotících soudů. Jo? Že je někdo, kdo na sebe vezme i prostě třeba rozchod, i když v tom je nevinně, ale řekne, ano, beru na sebe odpovědnost toho a toho. A to stejné, když vyhledáme pomoc, jo, jako beru na sebe tu iniciativu, že mi na tom hodně záleží a chci do toho jít. To je hezký. Takže tam vlastně ta jedna z klíčových věcí je to, že vlastně chci s tím vztahem něco dělat, chci to nějak řešit. Já jsem teď v té knižce Hlavou vzhůru po rozvodu dala tři takové motivy, že někdy je dobrý i strach. Když to neudělám, co se zhorší? Někdy to je i povinnost. Prostě dostal jsem to jako nařízené, tak musím. A když je tam dobře vybudovaný ten vztah, tak se to potom mění. My máme takovou strukturu našich klientů. Většinou máme 90% nedobrovolných. Když se z těch nedobrovolných stanou hledající, tak se nám podařilo obrovský kus práce. Když z těch hledajících se stanou učící se, zase další stupínek. Když z těch učících se stanou praktikující, ověřující, prostě můžu to tak dělat, tak je to zase vyšší level. A když z těch praktikujících se stanou kompetentní, tak nás vlastně nepotřebují. To je hezký. Já bych ještě jednou zopakoval k ty tvoje knížky a jestli můžeš říct, kde se dají pořídit, protože tebe se moc hezky poslouchá a ten čas dneska máme omezený a chýlí se ke konci, ale myslím si, že díky těm knihám je možnost strávit s tebou další hodiny a hodiny času při četbě a samostudiu. Ne na úkor rodiny by bylo dobrý. Jasně. Já jsem začala právě v tím roce 2015 knížkou Hlavu vzhůru rodiče, protože to moje profesní zaměření jako sociálního pedagoga je pedagog životních dovedností. A takovou tu základní cílovou skupinou, se kterou zpracuji, tak jsou prostě rodiče s dětmi. Ať jsou to děti malé nebo už dospívající. Dokonce i děti nebo rodiče dospělých dětí, což je takové specifikum a je to hodně příjemné. Druhá knížka byla pro ty muže, Hlavu vzhůru chlapi a chlapci, a slouží k výchově mužů a k sebevýchově mužů, toto se nesmí splést, k sebevýchově mužů a výchově chlapců. A když se partnerka stane vychovatelkou svého muže, tak to je průšvih. Takže to není kniha pro ženy, aby ti mlátili chlapi po hlavě, ale... Je to kniha pro ženy. Vždycky, když někdo jako to kupuje a říká, to musím koupit mému manželovi, říkám, to je fakt špatný motiv. Kupte to sobě, zlato, potřebuju ti víc rozumět. Jo, a pak je to úplně jinak. Pak je kniha o ženách a pro ženy, Hlavu mírně vzhůru ženy. Má to svůj podtext, proč mírně. A v loňském roce jsem i spolu s spoluautorkami vydala tuhletu knížku, protože se angažuji v takovém kochemském režimu, to znamená interdisciplinární spolupráce při opatrovnických řízeních v rámci rozchodu, rozvodu, kde se řeší prostě péče o děti po rozvodu nebo rozchodu. A je to návodné, jak se dobře rozvést, ale jak fungovat jako rodičovský tým po té, co už nejsme spolu. A ke každé z těch knížek jsou právě ty kartičky, o kterých mluvil. Jednak je to možné v knihkupectví běžně, protože nakladatelství Grada Publishing má svoji distribuční síť. Pak to máme na těch našich stránkách Expediente v e-shopu. Jsou tam i ty kartičky a ty kartičky prostě buď jsou jenom na těch mých přednáškách, anebo právě v tomto, na tom www.expediente, tak tam jsou k dispozici. Dobře. Děkuju za propagaci. Já myslím, že to je skvělá pomůcka, že spoustu lidem může pomoct. A já mám na závěr ještě jednu takovou jako otázku, aby jsme zakončili nějak pozitivně a s nadějí. Dneska to mělo být hlavně o tom, jak budovat lásku a úctu ve vztahu. Co je podle tebe to nejdůležitější pro ten vztah, aby tam ta láska a úcta fungovala? Ať končíme s nějakou takovou jako fakt hlavní myšlenkou, co by si měli naši posluchači dneska odnést. To jsi mě nachytal teda. Ale napadá mě něco, co mám hodně ráda.
Dokonce prý na to je nějaký výzkum, že stačí jedno slovo. Na to, aby byly vztahy dobré. A to je slovo vděčnost. Vděčnost. A já bych možná zakončila takové sedmkrát děkuji. Možná už jsem to někde říkala, dokonce v tomto týdnu jsem to měla i v nějaké další přednášce, kterou jsem měla. Takže to sedmkrát děkuji si dovolím říct. Šlo by? Mm-hmm. Tak, je to inspirované knihou Tomáše Halíka Chci, abys byl. Takže to první děkuji je děkuji, že jsi. Děkuji, druhé děkuji. Děkuji, že jsi to ty, kdo je se mnou. Třetí děkuji. Děkuji, že jsem to právě já, koho jsi vybral, aby s tebou byl. Čtvrté, děkuji za to, co děláš. Páté, děkuji za to, co neděláš. Šesté, děkuji, že mám odvahu děkovat. A sedmé, děkuji, že mé poděkování přijímáš. A tím bych možná skončila. Krásný. To byla nádherná tečka. Milano, já moc děkuji za dnešní rozhovor. Já jsem si to moc s tebou užil. Doufám, že naši posluchači také. A pro mě to bylo taky příjemné. Děkuji. Svatku. Děkuji. A budu se těšit na viděnou někdy příště a předám vám slovo Markétě. Dnešní rozhovor je u konce. A já bych vás teď ráda pozvala ještě na několik věcí. Milena nebyla naším hostem poprvé, takže pokud si nějaký další rozhovor nebo její přednášku chcete poslechnout, můžete to udělat na našem YouTube kanále Atmosféra Brno. Najdete tam i další přednášky, zamyšlení a rozhovory se zajímavými lidmi právě na téma vztahů, rozvoje anebo duchovní zamyšlení. V průběhu rozhovoru se Milena se Sváťou dotkly pěti jazyků lásky. Pokud vás toto téma zaujalo, chtěli byste vědět k tomu víc, tak minulý rok jsme na to měli super přednášku, takže si ji můžete taky poslechnout. A jak tam byl dotaz, že jak zjistím, jaký můj manžel má jazyk lásky, tak můžete to zjistit tak, že tam jsou test, který si uděláte a vlastně budete vědět oba, jak na tom jste nebo i vaše děti. Další akce Atmosféry se dozvíte na našem Facebooku nebo Instagramu, tak se můžete podívat. A já už bych vás teď moc ráda pozvala do Atmo Café a přeju vám krásný zbytek večera.